pátek 18. ledna se uskutečnil v tělocvičně základní školy Tiršova společenský ples SRPŠ při této škole. Hosty plesu přivítal nový předseda SRPŠ. Dobrý večer, vážení přátelé. Kdybychom vás chtěli přivítat s panem ředitelem na 21. školní plese naší školy. Školy Kuzimi, takzvaná Tiršovka. Takže chtěli bychom, přáli bychom si, abyste se dobře bavili, aby se vám tady líbilo. Spousta z vás je tady už opakovaně, takže už víte, jak to tady chodí. Já to nebudu asi víc natahovat. Přejem vám krásnou zábavu a přejem pana ředitele, který vám tady uvede naše děvčata do stanečka. Já děkuji za slovo našemu novému předsedovi. Vy jste byli zvyklí, že to tady vždycky uvádí pan Karel Lusie, dlouholetý předseda SRPŠ. Léta běží, děti modrosti, má jiné povinnosti a předal řezlo panu Zemanovi Zdeňkovi, takže tak to vám ho představí našeho nového předsedy SRPŠ. A teď, když dovolíte, tak by vás možná jste si přijít na věcí. Dneska jste si všimli, že máte novinku oproti minulým letům, máte tam program na stole a v rámci programu letošního PESu bude vystoupení žáků naší školy. Nejprve to budou dvě žáky z 5. A třídy, které již druhým rokem navštěvují kroužek Hřišín tanců, paní vedení, paní učitelky Dolžalové. Nejprve vám zatancuje Veronika Bártová. Thank you.
A po tomhle přetáčení přijde stepářské vystoupení žáků ze 4B v Bětušky Zapletalové. Nebych chtěl jenom uvést, že Bětuška Zapletalová navštěvuje prvnické taneční studio No Feet. Stepářské tancuje solo, tancuje v triu a tancuje také v malé skupině. Během své kariéry v tomto studiu absolvovala spoustu soutěží, kde se vymístuje na předních místech, ať už je to mistrovství republiky ve stepu, nebo je to soutěž o pohár České republiky ve stepu. Ještě jsem zapomenul, že loni v prosinci se zúčastnila mistrovství světa v Rize, kde se vymístila v první polovině všech účastníků. Takže přeji příjemnou podívanou a poprosím. Až do samého konce zde vládla příjemná atmosféra, takže si většina zde přítomných příjemně zatančila v doprovodu hudební skupiny.